Jenom tady se před hurikánem prostě kropí tráva. Čau lidi. Nazdar. Máme tady opět další díl z naší reality show Zachraň si svůj život a nebo Hurikán Irma. Den třetí. Jde nám fakt okejhák, prostě a děláme z toho sválně dramata. No. Tak co děláme? Aktuální situace. Aktuální situace, určitě vás zajímá aktuální situace, řekni nám to. Hovoř. Hele, úplně jednoduchý, dáme dneska později, pak si ukážeme nějaký diagramy. Nějak závěrem to videa, až se dostaneme domů, ať vám řekneme takové aktuálnější informace a ukážu vám, z čeho máme trošičku jenom strach a ukážu vám, jak to celý vypadá, trošku vám to možná vysvětlím. A co jsi chtěla říct? No, že bychom si možná hned na úvod mohli říct, protože v komentářích lidi plaší, prostě jak to, že zůstáváme, proč jako jsme se ještě nevyakulovali. Proč jsme neejakulovali? Jsme ještě neejakulovali. Já bych jenom chtěla říct, že média v Česku mluví o Floridě. Oni mluví plošně o Floridě. Ale ten hurikán nezasáhne plošně Floridu třeba 4. stupněm. Jsou na Floridě prostě místa, které jsou ohrožený, kde má zasáhnout víc, jsou místa, kde jsou ty místa ohrožený míň. My jsme na tom místě, který je ohrožený míň. Ve velkém nebezpečí vypadá teda, že jich, tam to Miami a okolí asi. No Miami už trošičku to jako šlo stranou, teď spíš ty Florida Keys. Naples, Tampa, tam prostě ten západ, no ten spodek, tam to vypadá jako docela hodně. A my jsme na severu, takže s náma to vypadá zatím furt ještě dobře. Hlavně si uvědomte to, že vlastně když ten hurikán dorazí na pevninu, tak ona ty pevnině slábne, takže on i kdyby přišel, já nevím, do Miami v síle 4, teďka mluvím hypoteticky, v síle 4, tak k nám stejně dojde třeba v síle 3 nebo 2, jo, takže proto jsme zatím v klidu, proto zatím jako to, tak možná vysvětlit teda ještě další důvody, proč zůstáváme. Přesně tak, další důvody, já nevím, jestli jste viděli fotky, jak vypadají dálnice, protože z Floridy na sever, jakoby do vnitrozemí vedou v podstatě jenom 2 pořádné tepny. A já vám teďka tam dám fotku, jak ty tepny vypadají. Florida Highway Patrol warns there is congestion as drivers head farther north. As you can see, Florida's Turnpike here, already seeing a lot of traffic there near Leesburg today, backed up for miles. Takže pro nás furt lepší je zůstat prostě v bezpečí betonového baráku, protože tam, kde jsme, tak to máme jedinou výhodu, že jsme v betonovém baráku, takže myslím si, že kdyby sem přišla 4 třeba hurikán a všechno okolo bylo srovnané, tak si myslím, že zrovna ta naše budova, kde jsme my, tak bude stát. To je jeden z takových menších důvodů, proč jsme se rozhodli zůstat. Máme čoklíky, je další důvod, proč jsme se rozhodli zůstat. Nemáme tady v poblíž nějaký přátelé, kam bychom mohli jet, to je další důvod, prostě nechce se nám jet někde na hotel a takový. A stejně se blbě jakoby vybírá i místo, kam byste jeli, jo. Nejbezpečnější by to samozřejmě bylo třeba jet 700 kiláků. Jenomže taky může člověk prostě 700 kiláků naprosto zbytečně, protože ono to nakonec se stočí do moře a vlastně to vůbec jako tady to nepostihne, jo. Což samozřejmě jako je lepší být připravený, než jako litovat, no, ale jasný, ale minulý rok, když se podíváte na starší videa, kdy jsme vlastně tady byl to hurikán Matthew, tak to byla u nás tady kategorie 3. Kategorie 3, no. Nás těsně minulo to oko a my jsme zůstávali doma a fakt ten průběh jako by byl relativně v pohodě, jo. Měli jsme prostě tady pár hodin bez elektriky a takhle to bylo fakt jako v pohodě, i ten samotný vlastně hurikán, jsme byli venku, natáčeli jsme, takže kdyby prostě nám hrozila kategorie 5, že na nás půjde, tak tady neváháme, okamžitě jedeme, ale s tím, jaký prostě máme výhlídky, proto zůstáváme. Přesně, to je tak na upřesnění. Takže dneska to bude takový asi kratší, nevím moc asi toho kecání, nevím. Nebude, no. Ani jakoby tý náplně toho dne, jediný co je, tak dneska se půjdeme prostě tady projet, ukážeme vám nějaký přípravy, ukážeme vám, jak to tady vypadá, jak je rozbouřený moře, teď jsme přímo u pláže a je to docela hustý, tak vám to ukážeme. A zodpovím pár nějakých těch dotazů z těch komentářů. Jinak co se týče těch dotazů, tak dojděte vlastně dneska, dojděte v 7 hodin k nám na stream. Dáme takový jenom krátkej, nebudeme tam debatovat 4 hodiny, jak vždycky, dáme to fakt hodinku, max 2, takže doporučuji přijít na čas v 7 hodin českého času a budeme se určitě věnovat tady tomuhle tématu, protože na nás padají dotazy, strašně moc zpráv a všeho. Takže pokud cokoliv máte, chcete si o tom pokecat, tak dorazte dneska v 7 hodin k nám na kanál, na stream a můžeme to tam rozebrat všecko. Yes, tak jdem do terénu. Ještě opalovačka dneska, jako, máš krev.
Hele, teďka tady koukáme na kořena a má prostě perfektně zadělaný ty okna, že má jakoby plech a průhledný, takže tam má i světlo. Ten to má jinak vymyšlený teda. Tady má zase třeba klasické desky a vy jste se možná mohli zeptat, proč oni to takhle zadělávají ty okna. Řekneme to, Ňuňu? Řekni to, Balu, to je taková tvoje doména, to vysvětlování. Ukaž. Balu, řekni nám, proč? Takže je to z toho důvodu, že ne, že by tam vítr foukal tak silně, že by třeba mohl vyvalit to okno, i když jakože třeba starý nějaký okna asi určitě by mohl. Ale důvod je úplně jiný. Důvod je takový, že jak fouká ten vítr, tak lítají třeba kusy palem, kusy střechy, kusy prostě auta, kusy lidí a prostě a všechno krávy. Kusy aligátorů, pak letí aligátor s naším dronem a podobně. V hubě, že? Jestli ho někde potkáte mimochodem, vy si to koukáte z Floridy, tak ho vraťte zpátky. Ale co chci říct, prostě ten kus té palmy nebo něco vyvalí v okno, za prvý, vletí vám do bytu střepy, což je dost blbý. Za druhý, obrovský riziko je, když se provalí třeba na té návětrné straně, jakoby ty okna, tak ten vzduch fakt jakože fouká strašnou rychlostí. Ten vzduch fouká strašnou rychlostí, ten vítr, a nafoukne ten barák, fakt jakože bez prdele normálně prostě se to začíná nafukovat a většinou to dopadne tak, že to utrhne střechu. A pak lítají ty střechy právě. Jo, takže právě vlastně jakoby jak člověk zachrání ten barák je, že zadělá ty okna, aby prostě to byla obrovská plocha, aby se nestalo, že se z toho stane z toho baráku kapsa. No, takže takhle. A jinak koukáme dneska teda jako už to jako lidi mají nachystaný teda mnohem líp než včera. Jo, a to jsme furt jako je sobota, do hurikánu tady zbývají 2 dny, i když už zítra budeme cítit jakoby, že se něco děje. Už zítra to bude zajímavé. Už teďka to vidíme jakoby na tom moři a takový, ale fučí zatím ještě tak jako relativně normálně. Hele, tady jsme mohli vysvětlit další věc. Vy jste se nás ptali, proč se používají pytle z píska, nebo proč na co písek furt a takový, co s tím furt strašíme. Jo, tak ty to můžeš vysvětlit zase ty. Já to mám vysvětlit, tak si to vysvětlit ty jsi ten mistr vysvětlování, to by to tak hezky jde. Tak mě zase Já tě natočím. No, tak no, povědej, další to věc. baví. Pytle s pískem. A ti to měli třeba tady z té strany, ne kvůli tomu, že by se tady zvedla hladina tak, že by jim to tam nateklo, to by asi nezachránili. Ale mají to kvůli tomu, že když brutálně chčije a fouká, tak ať to prostě pod těma dveřma do té garáže, třeba pod dveřma klasickýma neproteče. Takže si to člověk zacloní. Ale jinak normálně se to používá na to, že si naskládá člověk víc na sebe. A my třeba u nás tam čekáme tím, že jsme nízko, my jsme 1,30 m nad zemí, tak čekáme, že prostě se tam zvedne voda, protože i loni tam bylo asi 30 čísel na parkovišti vody. Takže se zvedne a mohla být k nám až ke dveřím a třeba i do bytu. Takže když tam uděláme třeba 20-30 čísel, tak víme, že když tam bude 10 čísel vody třeba, tak nám to do bytu nenateče. Takže proto potřebujeme pytle s pískem. Ale jsou tady i experti, kteří si třeba hodí před dveře jeden pytel. Hej, tohle jsme viděli včera. Doufám, že to ještě natočíme, že to najdeme, protože to nepochopíte. Normálně borec, prostě 80 dveře a předtím mrdlej jeden takovýhle pytlíček s pískem prostě. Jako, nevím, nechápu. Musíme to natočit. Nechápu. Ale tam jsou ty pumpy, jak jsem o tom mluvil. Tady se furt joguje. Hurikán, Hurikán, tady se prostě sportuje. A to vám taky vysvětlíme ty pumpy, k čemu to je. Teďka dojedeme. Vidíte to, ty pumpy? Je to strašné. Počkat, to přiblížím. No, vidíme. Vidíte pumpy? Vidíme. Tady je potrubí jde dolů a hadice navede nás zpátky k moři. A to natočíme. Natoč to. Natočíme to. Teď se navede nás zpátky k moři. Přestáme ten chodníček. A ten chodníček vede přestáme ty duny. Ty tam nejsou jako na okrasu, ale ty jsou tam na ochranu. No. Protože vám teďka ukážeme, jak to tady vypadalo loni. Přímo tady z toho paneláku Cezanova, tak byly záběry. O co jde? Když je fakt silný hurikán, tak ty duny jsou tady na ochranu proti tomu příboji, proti té vodě. Ale oni prostě ta eroze a všechno, tak se spláchnou do moře. Jo. Takže to se stalo v loni, že to spláchlo ty duny. Voda se dostala až semka, tady normálně prostě bylo, já nevím, půl metru vody. Takže oni tam dali ty čerpadla, aby to odčerpávalo vodu tady z těch ulicí, aby se to nešířilo nikam dál. Protože oni tady nějak zrovna... Z těch ulicí, protože oni tady zrovna nějak opravovali potrubí, ještě to tady není dodělaný. Takže kvůli tomu, no. Takže jsou tady čerpadla, takže letos jsou připraveni o něco líp, než byly loni, no. Ukážu vám to video, tam pustíme, jak to vypadalo loni, jak to vidíte. Dajím si rovnou.
jenom tady se před hurikánem prostě kropí tráva. Ale jenom tady na Floridě. A úplně účinně, jak to A jako hodně účinně to mají seštelovaný. Tak to je zdar. To je to plýtvání, jak jsme o tom mluvili, co nás jakože na Americe štve. Plýtvání. Jsem podívat, jestli jsou ještě otevřený mosty, protože straší, že zavřou mosty. A zatím to vypadá, že otevřený jsou. A teďka koukám na hodiny a je 5:30, už máme jenom poslední půl hodinky a tady jsme si koupili nějaký chlast. Ježiš, tak to musíme rychle, my jsme to úplně zapomněla. Nejdůležitější věc, ty vole, hurikána, my nemáme alkohol. No rychlo, stav pohotovosti, Balu. Ale je to ještě dobrý, ale jestli si pamatujete z loňského videa, tak tady jsem jel a bylo to tady podvod, nebylo vůbec vidět, kde je cesta. Takže je to ještě dobrý, je vidět, že jakoby všechno je zvedlý, ty toky, ty bažiny, ale zatím je to ještě dobrý. Zítra už to bude asi horší. Jdeme do obchodu, opět čujeme, co se tady děje, tady je taková tma. Jdem si pro to pivko a tak. Ale mají vodu. Jo, Na skladněnou, hele. s tím si hlavu neděláme, že? Už máme, no. Potřebujeme jenom alkohol. Alkohol, no, potřebujeme. Ale proč jsme to nevzali už včera? Taky nevím. Jak to tady mají Já protože to tak zhaslí. Jak to tady mají zadělaný? Super, čumím teda. Už je 3 elektřinou. Mě zajímalo teda jako důvod. Dej to pivo. Jdem. Ne, to by bylo nějaký ten chlast. Ale teda oni mají teďka ty co s tím budou dělat. Já si myslím, že to ještě jako se bude hodit. Tak co, Ňuňu, když je ten hurikán, ne, dáme si. Hele, tohle se hrozně láká Hej. zkusit jenom kvůli tomu designu, ne? Jo, protože se Moskádo. mi strašně líbí ta láhev a prostě mají ho v akci, což si myslím, jako, že to znamení. Rozumíš, $22 a mají ho za 13, tak já nevím, Balu. Jdem na Znamení, to. ne? Jdem na to. Hele, a tak se zrovna jako hodí k mému outfitu. Tak to dostaneš ještě dalších $5 slevu. Na výdech to nekurvě, že? Neřek to nekurvě, když zadáš ty vole slevový kupon. Again, when Dixie Gas, it is 5:40 and alcohol sales will cease in 20 minutes. 20 minut, ježiši. Tady se to vidíme. Balu. Easy. Balu. Jenom 20 minut. Ňuňu, pomož mi, prostě nenatáčej, dělej. Když tady strašný bordel. No vrať to zpátky, tady zase taky hard to nebude. Ale tak jenom tady ty dvě, ne, tam vrátím. Balu, vrať to. Ty vlastně nevíš, že ještě dneska budu na brigádě, ty vole, Dixie, ty No vole. tak když tady dáš bordel, tak to hezky po sobě uklidíš jako. Kurva. To mě nebaví. No. Hej, tak kolik? To už tam můžu nechat, ne, Ňuňu? Tak něco, jestli půjdeme k tomu Dagovi, To tak už je dobrý, ne, toto. To už mi dovolíš. ukáž, to teda nevím jako Balu. Já tam mám jednu flašku, ty máš tady 4 balení, tak já nevím teda. No, tak jdem dál. To došli. A jako, ale alkohol taky dobře teda jako mizne. Ještě něco, Ňuňu, potřebujeme? Ne, nepotřebujeme. Já myslím, Balu. že to máme málo. Já myslím, že to máme málo. dost. Bude to Já dlouhý, myslím, že Ňuňu. máme dost. A to nevíš. Aha. To je docela blbý. Tady bývá normálně maso. A my jsme si řekli, že ještě dokud máme elektriku a všechno, že si uděláme ještě na večeři nějakou mňamku, než nás odříznou bez elektriky. A ty asi neuděláme. Uděláme, protože tam přišel takový pán úplně, po čem se jako koukáme, tak jsme říkali, že už bychom chtěli jako maso a to on nám skočil dozadu a donesl nám takový úplně hodnej pán, tyjo. Protože my jsme nenechávali moc masa jakoby na mrazáku kvůli tomu, že kdyby vypli elektriku, Právě, tak ať prostě ať to není pak na vyhození. to dáme na vyhození, tak Tak jsme to to. tak nějak jako neřešili. A úplně hodnej, že? Úplně přišel. Prostě a to. Amerika, ty vole. Ale to tady hrozně jako strašně zvláštní pocit, jako by zase ta elektrika, prázdný ty regály, to je prostě fakt konec světa, to je strašný ten pocit. Už tady chybí jenom zombíci. No Jo, jako tak ne- já jsem připravený, co ty? To je jako, aby to nevypadalo žádný plný koši chlastu, jo, tak jsme si koupili tady jedny pivka pro Ňuňu, jedny pivka pro Balu a máme společně flaštičku. Tu. Dvoje pivka pro Balu. Jsi bral dvoje? Jo. To jako, to nějak nevychází, Balu. Vychází, já mám dvojnásobnou rychlost než ty. A dvojnásobný objem. Jo. Jsem asi 8 válec.
No, víš co, prostě pořádná Amerika, Tak ty jako jsi, nějaká nemoc, jako, já že... jsem pořádná Amerika, ty jsi proti mně jenom prostě oktávka v dieselu. No tak to jsi posral teda teďka, ale tak vrať to zpátky. Já jsem to myslel, že moc nežereš. Balu, vrať to zpátky. Akorát furt sereš. Jedem, Niňu. Co ten tady dělá? Ten se taky chystá, ty vole, ale jinak. Ten tady rybaří prostě. To je Florida. Ale valíme ještě na jedno místo, kde to taky bylo loni takový docela špatný. Ukázat, že fakt dneska ještě je to tady naprostá pohodička. Dneska to tady právě při nějaký kousce. A že to tady fakt jako není takový drama zatím. Tohle je to naše oblíbené místečko. Zatím úplná pohodička. Ani to není nějak zvedlý, ta řeka, takže zatím dobrý. Co si o to myslíš ty? Ňuňu jde pro spačinku, protože má hlad. No a protože Protože to fakt jako... včera jsme byli, jak jsme natáčeli, no předevčírem, včera, že? Včera. Jak jsme přijeli, ale jsme byli tak strašně hladoví, ještě než jsem uvařila a to, tak už jsem byla trošku nervózní. A Ňuňu, jak nemá splněny všechny biologické potřeby, tak jako vám říkám, že hurikán Irma proti nespokojené Ňuňu. Co je, tyhle procházka růžovým sadem, ty vole. To je normálně. Takže dneska jsme si udělali svačinku, tak se nasvačíme. A vy vždycky budou, než naskládá ty svoje timelapsy a to, tak to je vždycky hodina. Takže jsou nervózní. Podívejte se pořádně, co jim, jo. Tohle se už jen tak nestane. No, takže už jsme doma a já jsem vám sliboval předtím v tom videu, že vám ukážu nějaký ty diagramy a takové ty věci, jak to vůbec vypadá. Takže tady máme podle hurikánového centra aktuální trasu. Máš to tam? Je to vidět? A tady to je vlastně ten kůžel, kam by se měla ubírat jakoby ta trasa toho hurikánu. Tohle je ze 2 ráno, to je teďka aktuální, teď jsou asi 3 hodiny ráno, takže tohle je fakt jakoby nejčerstvější, co je k dispozici. A včera ještě než jsme vyjížděli natáčet prostě odpoledne, tak to bylo někde tady ta trasa, jakože to bylo tak uprostřed Floridy a za ten den se to dokázalo posunout takhle na západ, což je úplně jako dobrý. Takže my tady jako asi z toho nic moc mít nebudeme, pokud se to nějak nestočí. A pokud to dobře dopadne, zatím to vypadá furt, že to jde jakoby doleva, protože tady je taková velká tlaková výše nebo něco, která to dost tlačí jakoby do toho zálivu. Tak je dost možný, že se to vyhne třeba té Tampě a tady prostě tomu pobřeží. Jediný, co to asi schytá hodně, tak bude to Key West, který je tady a tak. Já vám ukážu ještě tady, mám takový jakože vidět tu sílu toho hurikánu, tady je to, ona to byla 3 u Kuby, protože se to zpomalilo o hory. Tady mezi Kubou a Key West je nejteplejší jakoby moře na celém Karibiku, takže tam zrychlil zase na 4 a tady už by měl u té pevniny zase začít zpomalovat a než to jde k nám, tak by to měla být nějaká 1. A já vám jenom ukážu, z čeho se mi trošičku obavy, jak jsem říkal, že z jedné věci jako trošku mám. Tak tady to není vítr, i když to vypadá, ale není to vítr, to je tlak. Jo. To červený je vysoký tlak, to světlo-modrý je nízký tlak. A to je to, co jsem říkal, jakoby ten hurikán je nízký tlak, zvedá ty hladiny toho moře a takový. A jak on měl totiž jít takhle prostředkem Floridy, tak měl zvedat oceány jak tady, tak tady. A v podstatě se to mělo jako kdyby z ničeho nic utnout. A ten tlak jakoby tam do poslední chvíle by to furt zvedalo hladinu oceánu a nemělo by to kam ujít, protože vlastně tady máte jako kdyby záliv, takový malý, tady jak kdyby záliv. Takže se čekalo, že by tady mohly být fakt jako docela hodně se to zvednou v těch hrozích, ale teď to vypadá, že to stáčí hodně doleva, takže nás to tady asi už moc nepotká nějaký, jakoby, že by se tady měla hodně zvednout hladina. Takže by to mělo být asi dobrý, no. Takže tolik zatím zprávy od meteorologa Balu. A ještě by nám mohla něco říct Tereska, co? Co bys chtěl vědět? No nevím. Zítra budeme točit zás.
Doražte určitě na stream v 7 večer, to už jsme Dneska. říkali. A nevím, no, mějte se krásně, držte pěsti všem, co jsou tím postihnutí, ať prostě se jim to vyhne, ať to dopadne co nejlíp. Takže tak. Já už jsem tam vůbec neměla být, já už tady jako prdím do deky. Ty už jsi nachystaná, ty už Já už čekáš. jsem nachystaná. A ty máš nějaký alkohol. V ledničce skovaný. No, měli jsme si něco dát, ne? Dáme si zítra na streamu, ať to zapijem, vlastně dneska na streamu, ať to zapijem a se všechno podaří a ať se nám to vyhne všechno. A i když výliky jsou dobrý. Takže No. žádný stres. Nějaký Jo, udělej promo na Insta, to takový a končíme. Dělám promo na Instagram, teďka jsem to zrovna řešila, že asi Instagram je moje nejoblíbenější médium z toho, co máme, protože Facebook a tak je komplikovaný. A Instagram je takový akční, takže Insta Stories jedou, všechno tam jede, Instagram je nejakčnější, takže tam choďte. A strašně moc děkujeme všem za podporu, hrozně moc, fakt nám chodí to úžasné zprávy a jste jako hustí. Úplně mám pocit, že by prostě měli strašně moc rozšířenou velkou rodinu, takže hrozně moc děkujeme, fakt. A dražte. Čau. Čau.